Přátelé, milé dámy naše, milí pánové, vážení hosté, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní, upříležitostní dnešní oslav Mezinárodního dne žen. Takže na mě nezbývá nic jiného, než vám, že nám taky poděkovat a popřát do dalších let hlavně zdravíčko. Takže milé dámy, požádal jsem starosty na některá mimo. Vážíme vždycky. Tak na vaše zdraví.